Ahoj, vítám vás u našeho speciálního předvánočního dílu. Cyklu začínáme s akustickou kytarou a budeme se věnovat jak jinak koledě, a to konkrétně Tiché noci. Ukážeme si, jak na ní aplikovat fingerstyle a jak zároveň zahrát i melodii. Takže pojďme na to. Začneme akordem G-dur, a to tak, že si chytneme třetí prst na třetím políčku silné struny E a malíček čtvrtý prst dáme na třetí políčko struny H. Posazení pravé ruky máme tak, že palec opět ovládá basy, ukazovák Gčko, prostředník Háčko a prsteník slabé E. Začínáme hrát palcem na silném E a prostředníkem na Háčku. Poté hrajeme palcem D, ukazovákem G, prsteníkem slabé E a prostředníkem háčko. Zahrajeme si dohromady. Poté pokračujeme s akordem G-dur, ale tentokrát již držíme pouze třetím prstem silnou strunu E na třetím políčku. Začínáme hrát opět palcem na struně silné E a prostředníkem na H. Poté pokračujeme palcem na D, ukazovákem G, prostředníkem H a palcem opět D. Vypadá to takto. Nyní si spojíme oba dva takty dohromady. V písni tyto dva takty zahrajeme dvakrát za sebou, takže to bude vypadat takto. Poté pokračujeme s akordem D-dur a ukážeme si nový hmat akordu D-dur, a to tak, že první prst bude držet páté políčko slabé struny E, malíček bude držet sedmé políčko struny H a prsteník bude držet sedmé políčko struny G. Začínat hrát budeme palcem na Dčku a ostatními prsty, tak jak jsme si řekli na začátku, a to tak, že zahrajeme všechny struny zároveň. Poté pokračujeme palcem na D, ukazovákem na G, prostředníkem H a prsteníkem slabé E. Opět si ukážeme dohromady. Poté se přesuneme na akord D-dur do základní polohy, kdy první prst bude držet druhé políčko struny G, druhý prst bude držet druhé políčko struny slabé E a třetí prst bude držet třetí políčko struny H. Hrát budeme opět palcem D a ostatními prsty, jak jsme si řekli. Začínat opět budeme všemi prsty najednou. Poté hraje palec D, ukazovák G, prsteník E a prostředník H. Opět si předvedeme.
A nyní si předvedeme, jak hrát oba dva akordy D-dur po sobě. Poté pokračujeme akordem C-dur tak, že si chytneme akord C-dur, který již známe, a přidáme k němu malíček na slabé struně E na třetím políčku. Hrát budeme basem na A. A to tak, že všechny prsty opět najednou. Poté pokračujeme palcem na D, ukazovákem na G, prostředníkem H a prsteníkem E. Dohromady to bude vypadat takto. Poté přejdeme na akord G-dur v matu, který jsme použili na začátku, to znamená prsteník a malíček. A pokračujeme palcem na silném E a prostředníkem na H. Poté hrajeme palec D, ukazová G, prostředník H a palec opět D. Spojení akordu C-dur s G-dur. Poté opět následuje akord C-dur ve hmatu, který již známe. Hrajeme opět všechny prsty najednou s basem na A. Poté palec na D, ukazová G, prsteník E a prostředník H. Poté přecházíme na akord E-mol, a to tak, že první prst drží strunu slabé E na třetím políčku, malíček drží strunu H na pátém políčku a prostředník drží strunu G na čtvrtém políčku. Palcem hrajeme strunu silné E. Zahrajeme všechny prsty dohromady. Poté přecházíme na akord D-dur v základní poloze, kde opět hrajeme všechny prsty dohromady. Bas je na D. A následně zahrajeme akord C-dur, kdy opět zahrajeme všechny prsty dohromady a bas je na A. Ukážeme si postup akordů E-mol, D-dur a C-dur. Poté přecházíme opět na akord G-dur, kdy drží třetí prst silnou strunu E a čtvrtý prst strunu H, obojí na třetím políčku, a začínáme opět palcem a prostředníkem. Poté palec na D, ukazovák G, prsteník E a prostředník H. Poté pokračujeme opět akordem G-dur bez malíčku, kdy začínáme palcem a prostředníkem. Poté palec, ukazovák, prostředník a palec na D.
Předvedeme si postup akordů C dur, E mol D dur C dur a G dur. Tato pasáž se v písni opakuje ještě jednou, takže ji můžeme zahrát znova. A dostáváme se do závěrečné fáze písně, kdy použijeme opět akord D-dur ve vyšší poloze, a to v páté, podle prvního prstu, který drží páté políčko na slabé struně E. A začínáme hrát opět všechny prsty zároveň s basem na D. Poté hrajeme palcem D. Ukazovák G. Prsteník E. Prostředník H. A nyní budeme vyhrávat jednotlivé tóny melodie. A nyní budeme vyhrávat jednotlivé tóny melodie s tím, že budeme střídat s basem na D. Začínat budeme druhým prstem na slabé struně E na osmém políčku a začínat budeme prsteníkem. Poté hrajeme palcem D. Poté dáme malíček na desáté políčko struny H a hrajeme prostředníkem. A opět palec D. Poté dáme první prst levé ruky na sedmé políčko struny H. Zahrajeme ukazovákem. Předvedeme si spojení této melodie s předchozím akordem D. Poté se přesuneme do základní polohy, kde budeme hrát akord E-mol a opět si ukážeme nový hmat, a to tak, že druhý prst bude držet druhé políčko na struně D a čtvrtý prst bude držet třetí políčko slabé struny E. Hrát budeme palcem silné E a ostatní prsty budou G, H, E, jak jsme zvyklí. Zahrajeme všechny prsty opět najednou. Poté hrajeme palcem strunu D, ukazovákem G, prostředníkem H a prsteníkem E. Poté vyjedeme malíčkem po slabé struně E na sedmé políčko a zahrajeme prsteníkem slabé E a palcem silné E. Ukážeme si ve spojení s předchozím akordem E-mol. A nyní se dostáváme k akordu G-dur, který budeme držet tak, že budeme mít malíček na třetím políčku struny slabé E, prsteník na třetím políčku struny H a prostředník na třetím políčku struny silné E. Hrát budeme palcem silné E a ostatní struny, jak jsme zvyklí, poté palcem D, prostředníkem H,
opět palec D. Pustíme prsteník na struně H a zahrajeme prázdnou strunu H. A opět D. Přecházíme na akord D-dur, který si ale chytneme druhým prstem na druhém políčku struny G a třetím prstem na třetím políčku struny H a budeme hrát jenom ukazovák a prostředník, poté palcem D, poté prsteník vyměníme za ukazovák na prvním políčku struny H, zahrajeme opět prostředníkem, opět palec na D a zahrajeme ukazovákem strunu G a palec na D. Nyní si chytneme třetím prstem třetí políčko struny silné E a čtvrtým prstem třetí políčko struny A a změníme polohu pravé ruky, kdy palec bude na silném E, ukazovák na Ačku, prostředník na D a prsteník na Gčku. Zahrajeme všechny struny najednou. Poté pustíme malíček na struně A a prohodíme ho s prostředním prstem na druhém políčku struny A, zahrajeme palcem, poté pustíme prostředník a zahrajeme prázdnou strunu A. A zbývá nám závěrečný akord, který budeme držet tak, že necháme ležet třetí prst na třetím políčku silné struny E, přidáme druhý prst na druhé políčko struny A a malíček na třetí políčko struny slabé G a zahrajeme palcem rozklad celého akordu. Jak jste si jistě všimli, některé tóny jsem hrál výrazněji. To jsou tóny, které značí melodii. V přiložených notách budete mít tyto tóny vyznačeny důrazem, abyste se mohli lépe zorientovat. Z dnešního speciálního dílu to bude vše. Já vám přeji krásné Vánoce, spoustu času na cvičení a budu se těšit u dalších dílů na viděnou.